všetkým gurmánom želáme spolu so zpěváčkou paní Martou Elefteriádu dobrý večer. Dobrý večer. Vás srdečně vítám u nás v kuchyni. Děkuju. Paní Marta je autorka knihy, která se volá Grécká kuchyně. Dobře to hovorím. Ano. A spolumajitelka restaurace v Prahe. Která se jmenuje Gorgona. Gorgona. Takže absolutná odborníčka na grécku kuchyňu. Předpokládám, že budeme varit grécké jedlo. Samozřejmě. Já jsem si vybrala pro dnešek vepřové kotlety na víně. Velmi jednoduchý recept. Myslím, že byste to zvládl taky. Možno, že ano, ale já jsem mal představu, že v Grécku se používá hlavně jahňacina nebo kozec. No, já vím, že si to myslí hodně lidí, ale Řecko je země pravoslavná, to znamená, že není ani svým náboženstvím omezená nějak v tom rejstříku masa, který používá, takže se tam používá všechno. V té řecké kuchařce, kterou jste tady zmiňoval, mám spoustu receptů na jehněčí, ale dnes jsem si vybrala ty vepřové kotlety. Takže bravčové dnes. Co budeme potřebovat na tyto kotlety? Samozřejmě naklepané kotlety, sůl, pepř, olej na smažení, bílé víno a trošku vody na podlití. Vínko na zdravě. Ale Grécko je známe tím, že má dobré vína, tak jistě. Samozřejmě. Já mám ku Grécku velmi zvláštní vztah. Já jsem v Grécku nikdy nebyl, ale veľa jsem o něm čítal. Ďakujem Grécku za Homera, za Platona. Mám k němu takýto vztah. Předpokládám, že aj Homer a Platon jedli. Myslíte, že některé jedla, které teraz sa zvyknú u vás v reštaurácii podávat, jedli už aj títo ľudia? No, budete se divit, ale v té kuchařce, o které se po třetí zmiňujeme, je opravdu takový úvod, ve kterém jsou citováni někteří autoři, jako třeba Athenius, který je autor nejstarší dochované řecké kuchařské knihy, Dipnosophistes, neboli Banket učených. A tam jsou popsány veškeré přípravné techniky a taky některá jídla, která se tenkrát, jak jste zmiňoval, teda Platona, Sokrata nebo koho, tak některá jídla, která oni jedli a která popisoval už i Homer ve svých eposech, tak ty se tam dodnes v Řecku vaří tak, jak se vařili tenkrát. Takže generace zachovali v podstatě. Zachovali, protože si myslím, že ta dnešní kuchyně vlastně vytříbením toho všeho nejlepšího, co se za ta staletí naexperimentovalo a co se tam lidi naučili a zůstali opravdu jenom ty jídla, která v sobě mají tu geniální jednoduchost a vlastně tím, že přetrvali tahle století, tak prokazují taky, že jsou vlastně zdravá a člověku, jak bych to řekla, prospěšná, zdraví prospěšná. Neublíží, ano. Pojďme várit. Jo. Pojďme, já jsem zvědavý. Já tady vyprávím o historii a zatím nám tady v poriadku. Kotletky čekají. Takže samozřejmě osolíme, opepříme. Ano. Což je velmi jednoduché. To by som dokázal naozaj. Že jo, opepříte? Samozřejmě. Vyzkoušíme vás. Je to ta pravá grécká měra. Nemusíme to přehnat. Ano. Jinak to krásně. A zatím si už dáme v pánev. Ano. Teraz dáme olej. Ne, teď vezmeme vodu, ku podivu. Dáme jí tam pár kapek, jenom malinko, symbolicky. My to budeme dusit? A počkáme, ne, budeme to smažit, ale my uděláme takovou zvláštní věc, takový zvláštní trik. A sice, až ta voda už je horká, už se z ní kouří, že jo? Ano. Tak tam nám dáme ty kotletky. Ano. A toto všechno má za účel, to, aby ta voda vlastně udělala takový trik, že uzavře tomu masu ty pory. A všechno teda ostane, ty šťavičky dobré v mesku ostane. Všechna ta vůně. To je prima. Narychlo opražíme ze bolstvo. Tak to je dobrá tisícročná zkušenost. Tak, až se nám ta voda skoro vypaří. Ano. Tak vezmeme olej. A teraz to začne prskat, nezačne? Ne. To je zajímavé. A z prutka osmažíme. A olivy nebudeme používat žádné teda. No, já jsem četla spoustu receptů. Víte, proč jsem taky napsala tu kuchařskou knížku? Protože jsem v různých časopisech četla recepty, ve kterých se třeba... To bylo nějaké normální jídlo a pak se na to posadila oliva. Řeklo se, že to je třeba řecký guláš. Tak Řekové olivy přímo do jídla málo kdy používají. Olivy se používají... Tak, ještě trošku to... Za surová většinou? No, jenom tak jako prostě do salátu. Hodně do salátu se používají. No, myslím, že v Grécku se vela zeleniny používá, tak? Samozřejmě, to je právě to, když se mě někdo ptá, proč je vlastně ta řecká kuchyně zdravá,
Tak já si myslím, že je to jednak používání olivového oleje. Potom tím, že je velmi rozmanitá, že se tam jí spoustu před krmu, než se začne s hlavním jídlem. Ano. A je tam spousta zeleniny. Já zeleninu miluji, na šaláty teda hlavně. A vždycky jsou veškeré druhy zeleniny. Teraz jsem zvědavý, že co s tím vínem, to budeme jako zapíjet, ne? No, taky by to nebylo špatný, ale tentokrát to uděláme tak, že... Wow! Že... Zalejeme. Znovu ho tam dáme. A necháme asi tak třikrát vypěnit a zase zpátky. A můžeme to aj zavřít potom? Můžeme, teď už můžeme. Ano. Já bych se možno stěhal trochu. Ano, stáhneme trošičky. Necháme ještě jednou vypnout. Můžete to klidně zavřít. To je fantazie. Už to voní, že? A k tomu vlastně bude jenom takový kopec salátu. A protože tady, jak jste si všiml, tak nebylo použito moc koření. No. Tak si k tomu můžeme dát bramburky na oleji zapečené v troubě s oreganem a s citronem. Fajn. A porozpráváme se při stole, ako se v Grécku stoluje. Při přípravě vepřových kotlet na víně nebo na citronové šťávě budeme potřebovat 600 gramů vepřového karé, pepř, sůl, olej na smažení, asi deci bílého vína, a nebo můžeme použít šťávu z jednoho nebo ze dvou citronů. Teraz už chápem všetkých těch, kteří přijdou z dovolenky z Grécka a zpívají ódy nejen o krajině a o krásnom mori, ale i o atmosfére, o dobrom jedle, které... O tavernách. O tavernách, o kaviarničkách. Predpokladám, že máte v Grécku jistý rituál, špeciální na stolování. No, nevím, jestli by se tomu dalo říct rituál, ale možná, že ano, že to vlastně vychází z takové hodně důležité vlastnosti řeků, a to je družnost. Mm-hmm. Potřeba večer se sejít. Pro ně je večer se sejít u stolu s kamarádama je stejně tak důležitý, jako i třeba na nějaký kulturní vystoupení nebo něco takového. A to stolování vypadá opravdu jinak, dokonce i jinak, než to tady máme teďka my, protože tam je to charakteristické tím, že na stole je spousta nejrůznějších předkrmů, které objedná takový člověk, který tam vlastně dělá takového toho vedoucího hostitele nebo něco takového. A každý má před sebou malý talířek a z těch předkrmů si na něho nakládá. A musíte být přitom hrozně opatrný, protože se snadno stane, že se přejíte už těch předkrmů a na hlavní jídlo už vám vůbec nezbude místo. Aha. A ty hlavní jídla, to jsou potom také jídla, jako povedzme, máme teraz my urobené. Ano, kopraty. Hlavní jídlo bývá rožněný maso na bylinkách, na roštu, na dřevěném uhlí, což má takovou krásnou zvláštní vůni, kopce salátu. A přílohy, jako jedna z hlavních příloh je třeba, já nevím, brambory na oreganu, které my tady teďka máme, nebo já nevím, no i ty hranolky vlastně, že jo, neupečené brambory v troubě, rýže. A je rýže? Tak jisto. Těstovinová rýže, které se říká kryferati. To je po grécky povedené? Kryferati, to je těstovinová rýže, vypadá to jako rýže, ale je to vlastně těsto. A víno samozřejmě, ne? No víno samozřejmě, no. Ale říkala jsem, že na každém stole vždycky musí být voda. Hlavně voda, to je hlavní nápoj, který se tam pije. Voda a kromě ty vody je nezbytný teda ten bílej chleba. Bílý chlieb. No. Boží dar. Ano. Já bych som navrhol, aby jsme pozdvihli čaše. Povedali na zdravě. Řecky? Mhm. Stynihia. Stynihia, na zdraví. Na zdraví, to se neodvážím povedať, ale ako se povie dobrou chuť? No to už je lehčí, to se řekne kali orexi, kali orexi. Kali orexi.